Já moc děkuju za přivítání a jsem moc rád, že tady mohu být mezi vámi nebo spolu s vámi. Přiznám se, že jsem na Lovečku úplně poprvé a už jenom z toho prvního kontaktu je to místo velmi, velmi sympatické a musím říct, že se mi tady líbí. Moc děkuju za pozvání a začněme toto zamyšlení krátkou modlitbou. Přijď Duchu svatý, naplň srdce svých věrných a zapal v nich oheň své lásky. Sešli svého ducha a všechno bude stvořeno a obnovíš tvář země. Modleme se. Bože, ty nám sesíláš svého svatého ducha, aby nás osvěcoval světlem pravdy. Dej, ať nám tato jeho pomoc nikdy nechybí, abychom se dobře rozhodovali a správně jednali. Skrze Krista našeho Pána. Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou. Požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Maria, uzdravení nemocných, oroduj za nás. Tématem toho mého povídání, té mé přednášky, když to je asi možná silné slovo, je nemoc a uzdravení a kde hledat sílu v nemoci. Začnu tím, na co jsem narazil teď poměrně nedávno, před několika dny, když jsem četl v jedněch novinách rozhovor s herečkou Helenou Dvořákovou, 41letá herečka, nevím, jak bych vám ji přiblížil, pokud se díváte na televizi, třeba na kriminálku Anděl, tak tam hraje roli psycholožky Chládkové, tato herečka. A Helena Dvořáková asi před 2 lety onemocněla poměrně vážnou nemoc. Nevím, co to bylo za nemoc, ale úplně nic banálního to nebylo. A ona v tom rozhovoru se ohlížela zpátky za tou zkušeností té nemoci a právě proto mě to zaujalo, protože v tom rozhovoru Helena Dvořáková říká, když na tuto svou nemoc nahlížím zpětně, považuji ji za obrovský dar, vůbec ne za tragédii. Tragédie to byla v okamžiku, kdy jsem ji prožíval. Dneska za to děkuju. Mám úplně jiný postoj k životu, ale nejdůležitější je asi to, že si uvědomuji, proč jsem tady, že život je nevýslovný dar a že mám neustále za co děkovat. To je zkušenost herečky Heleny Dvořákové, ženy, která se, myslím, úplně ke katolické víře nehlásí, ale přesto objevila v nemoci zkušenost, která ji v tom životě obohatila. My dnes budeme hovořit tedy o nemoci a uzdravení a o tom, kde hledat sílu v nemoci, jejíž prožívání může být někdy velmi těžké. Samozřejmě je tím těžší, čím závažnější je to onemocnění. Na druhou stranu, jak vidíme, ta nemoc pro nás může být nějakou cennou zkušeností. Cennou zkušeností na životní cestě. A my na tu nemoc a na tu zkušenost s nemocí samozřejmě chceme a budeme jako křesťané, jako katolíci nahlížet z perspektivy víry. Zajímavé je ještě taky to, že se tady dnes scházíme a že o tomto tématu hovoříme v situaci takzvané pandemie. Možná probíhající, nebo doznívající, nebo se obnovující, to záleží na tom, odkud jste. My jsme přijeli ze severu Moravy, tak tam u nás je to takové veselé, ještě nosíme roušky a tak dále, ale vám to tady není cizí, jak jsem zjistil, tady kousek v Prachaticích,
je to taky téma velice aktuální. A je to zase situace nemoci. Nemoci, která nějakým způsobem dopadá na všechny. V katechismu se píše, nemoc a utrpení vždycky patřily k nejzávažnějším problémům, které podrobují lidský život zkoušce. V nemoci člověk zakouší vlastní bezmocnost, vlastní meze a svou ohroženost. Každá nemoc nám může dát zahlédnout smrt. A tak první otázkou, se kterou se ve vztahu k nemoci musíme vypořádat, nebo otázkou a problémem, se kterým se ve vztahu k nemoci nebo s nemocí potkáme, je otázka a problém strachu. A právě v souvislosti s těmi posledními měsíci pandemie se mnohokrát, anebo možná až teď zpětně, hovoří také o pandemii strachu. Zase jsem četl teď, nevím, v nějakém periodiku, až mi to připadalo úsměvně, ale ten autor slovenský to tam takto zmiňoval, že lidé v situaci té pandemie už tím strachem byli tak, bych řekl, sevření a doslova pobláznění, že ozařovali rohlíky UV zářením, když je přinesli z obchodu a autem jezdili jenom co 3 dny, protože ten virus tam 3 dny v tom autě mohl být, takže předpokládali, že za 3 dny prostě v tom autě zemře ten virus a oni zase tím autem mohou jet. Bylo to uváděno jako reálný příklad. Je přirozené, že má člověk strach. Je to základní instinkt, který nám do přirozenosti byl dán. Strach nás chrání před nebezpečím, které ohrožuje náš život. A mít strach není nic špatného. Ten put sebezáchovy je správný a slouží k tomu, že se člověk vyhýbá zlu, že chrání ten dar života. Ale strach a put sebezáchovy, i když chrání dar života, tak nemůže být principem života. Ten put sebezáchovy a strach nemůže řídit náš život. Oproti tomu musí jít důvěra v dobro. Člověk, který je spoutaný strachem a je bez naděje, tak ten je bez naděje. Člověk spoutaný strachem je bez naděje a naopak člověk beze strachu je zbrklý a střeštěný. Důvěra a strach, to jsou jakoby dva protichůdné principy, které jsou v lidském srdci, oba dva jsou potřebné a bohužel obvykle toho strachu bývá nadbytek a té důvěry poskrovnu. A my dobře víme, že Ježíš mnohokrát opakuje, nebojte se. Kristus nám přišel dát důvěru a přišel nás osvobodit od toho základního lidského strachu, kterým je strach ze smrti a nemoci něco, co ke smrti samozřejmě vede. Ježíš opakovaně říká, nebojte se. To určitě z evangelií dobře víme. Na druhou stranu je jedno místo v evangeliích, kde Ježíš říká, bojte se. To je zajímavé. Ježíš říká, je to v Matoušově evangelium, 10. kapitola, nebojte se těch, kdo zabíjejí tělo, duši zabít nemohou. Spíše se bojte toho, kdo může v pekle zahubit duši i tělo. Tady Kristus jakoby vyzývá k tomu, že tady je správné ten strach
poslechnout. Bojte se toho, kdo může v pekle zahubit duši i tělo. Tady nám Ježíš ukazuje, čeho se opravdu máme bát, z čeho máme mít strach. Strach nás nutí dělat to, čeho se bojíme, a důvěra nás vede k tomu, abychom dělali to, po čem toužíme. A tak velmi důležitým úkolem, nejenom v nemoci, ale vůbec v životě křesťana, je obnovovat důvěru. Důvěru v to, že jsme v Božích rukách. Důvěru v to, že o nás Bůh ví. A i když se dějí věci, které nejsou snadné, tak víme, že nás Bůh ví, že o nás Bůh ví a že nemůžeme skončit nikde jinde, než v Boží náruči. Druhou otázkou ve vztahu k nemoci, daleko těžší otázkou ve vztahu k nemoci, je otázka proč. Proč zrovna já musím mít tuto nemoc, proč zrovna já jsem musel onemocnět takovýmto způsobem. To je otázka, kterou si nemocní kladou a většinou je velice úzce spojená s nějakým uvažováním o víře. Člověk si říká, tak já prostě za všechno to, za to, že jsem tak se snažím prostě, každou neděli chodím do kostela, každý den se modlím a přesto onemocním. Znovu odcituji katechismus, kde se říká, nemoc může vést k úzkosti, k uzavření do sebe, někdy dokonce k zoufalství a ke vzpouře proti Bohu. Může však ale také napomáhat člověku k větší zralosti. Může mu pomoci rozlišit v jeho životě, co není podstatné, aby se zaměřil na to, co je důležité. Velmi často nemoc vyvolává hledání Boha a návrat k němu. Tady se mi vybavuje, nevím, jestli jste to viděli, rozhovor s tím prvním nemocným člověkem na tu nemoc COVID-19, nebo na ten virus COVID-19, tím pražským taxikářem, který potom po té době, když ho propouštěli z nemocnice a ptali se ho, co teda bude dělat, nebo na co se těší, tak hovoří o takových jako normálních věcech, jako že se těší na slunce, na přírodu, že se těší na rodinu. A vlastně děkoval přímo do těch televizních kamer, děkoval Pánu Ježíši, že ho uzdravil, že ho zachránil. To bylo velice krásné svědectví. A svědectví o tom, jak si člověk uvědomí najednou díky nemoci, co je v životě podstatné. U té otázky proč, na kterou se neodpovídá snadno a nedá odpovědět vůbec, jsou vlastně jakési dvě roviny. Někdy se ta odpověď dá najít, protože mnoho nemocí si nějakým způsobem přivodíme sami. Přivodíme sami svým stylem života, tím, co děláme, tím, co jíme, tím, kde pracujeme a tak dále a tak dále. Mnoho věcí jsou prostě nějaké přirozené následky toho našeho fungování, toho našeho žití. Tady ta odpověď na tu otázku, proč se jakoby celkem najít dá. Daleko hůře se ale odpovídá tam, kde nevidíme tu příčinu, tu jasnou a přímou příčinu,
kde ji nevidíme, kde ji vidíme matně nebo kde ji nevidíme vůbec. Proč onemocní třeba rakovinou plic člověk, který v životě nevzal do pusy cigaretu a byl zapřísáhlým nekuřákem? Proč onemocní leukémií matka dvou malých dětí? To jsou prostě problémy nebo otázky, kde ano, člověk se ptá, proč? Proč to Bůh dopouští? A odpověď se dává velmi těžko. Bůh není ten, kdo miluje utrpení, ale Bůh je ten, který miluje toho a je blízko tomu, kdo trpí. To je odpověď, kterou si můžeme být jistí. A jestli neumíme někdy odpovědět na otázku proč, proč to tak je, proč to Bůh dopouští, tak odpovědí na všechny naše otázky proč, u kterých prostě odpověď nemáme, je samozřejmě odpověď, nebo je, tou odpovědí je osoba Ježíše Krista. Nemoc, jak víme, je důsledek prvotního hříchu. A jak odpovídá Bůh na prvotní hřích? Posílá Spasitele. Posílá Ježíše Krista. Toho, který, jak je napsáno v Evangeliu, vezme na sebe naše bolesti a nemoci, trpí je spolu s námi a vynese je na kříž. A pouze právě v perspektivě nebo ve světle toho Ježíšova kříže můžeme nějakým způsobem pochopit, uchopit, anebo ani ne, možná ne, ale prožít význam nemoci a utrpení. Jedině ve spojení s Kristem. Kristus zve ty, kdo v něho věří, ať ve svém utrpení i umírání vezmou na sebe svůj kříž a jdou spolu s ním. Díky Kristu, a to je velice krásná věta, vidíme, že Bohu není blízká nemoc, ale že Bůh je blízko nemocným. Bůh nemiluje utrpení, ale miluje ty, kdo trpí. Není mu blízká nemoc, ale je blízko nemocným. Jaký je význam nemoci? Další otázka, na kterou už z toho, co jsem řekl, možná umíme nějakým způsobem odpovědět. Nemoc člověku velice náročným způsobem připomíná to, že život není v jeho moci. Člověk, který je nemocný, to je krása češtiny, je najednou, nemá moc. Nemoc je to, že jsme najednou bezmocní, že jsme prostě najednou v konci se svými schopnosti a silami, že najednou cítíme nějaké limity, že cítíme nějaké ohrožení svého života, že vidíme, je tady nemoc, jejíž důsledky a následky někdy úplně neumíme, nedokážeme dohlédnout. Nemoc sama o sobě smysl nemá. Člověk může v nemoci otupět, může se zatvrdit, ale může, jak už jsem řekl, nemoc člověku pomoci objevit něco, co je v jeho životě důležité. Pro křesťana je nemoc cestou, kterou může projít spolu s Bohem.
A teď už se dostáváme k té otázce, která byla i na tom plakátku pro ten dnešní den, pro dnešní odpoledne tady na Lomečku. Kde hledat sílu v nemoci? Tady si myslím, že nám to musí být naprosto jasné. Kde hledat sílu v nemoci? Samozřejmě, že u Krista. Když otevřeme stránky evangelií, a je to jedno evangelia kterého, můžeme si vybrat kterékoliv ze čtyř evangelií, tak dříve nebo později narazíme na zprávy o tom, že se Ježíš během svého působení setkává s nemocnými, že je uzdravuje. A nejenom Ježíš. Ježíš dokonce to uzdravování od nemocí učiní znamením přicházejícího Božího království. On rozesílá apoštoly a říká, jděte, hlásejte evangelium, uzdravujte nemocné a říkejte, přiblížilo se k vám nebeské království. A tak Ježíš uzdraví mnoho a mnoho lidí. Celou škálu nemocí, které v té jeho době jsou přítomné. Slepí, ochrnutí, malomocní dokonce. Třeba i vzkřísí mrtvé. Každé to uzdravení je naprosto originální a každé to uzdravení je samozřejmě odvislé od té osobní situace toho nemocného člověka. A já jsem z těch mnoha uzdravení, které v evangeliích najdeme, vybral dva příběhy, u kterých bych se chtěl teď s vámi zastavit. Ten první najdeme v Markově evangeliu a já dva, ale já se budu věnovat jenom jednomu. Je to uzdravení ženy, která trpí krvácením, ale jemu předchází prosba toho představeného synagogy Jaira o uzdravení nemocné 12-leté dcery. A tak si kousek toho evangelního textu poslechněme. Ježíš se vrátil lodí na druhý břeh a už se kolem něho shromáždil velký zástup. Když byl ještě na břehu, přišel k němu jeden z představených synagogy, jmenoval se Jairos. Jak ho uviděl, padl mu k nohám a snažně ho prosil, moje dceruška umírá, pojď, vlož na ně ruce, aby byla zachráněna a žila. Ježíš s ním odešel. Velký zástup šel za ním a tlačili se na něho. Byla tam také jedna žena, která 12 let trpěla krvácením, mnoho zkusila, u mnoha lékařů a celý svůj majetek vynaložila na léčení, ale nic jí nepomohlo. Spíš jí bylo čím dál tím hůř. Když slyšela o Ježíšovi, šla v zástupu lidí a zezadu se dotkla jeho šatů. Řekla si totiž, jestliže se dotknu třeba jen jeho šatů, budu uzdravena. A hned jí přestalo krvácení a pocítila na těle, že je ze svého neduhu vyléčena. Ježíš i hned v sobě poznal, že z něho vyšla zázračná moc. Obrátil se proto v zástupu a zeptal se, kdo se to dotkl mých šatů. Jeho učedníci mu odpověděli, vidíš přece, jak se lidé na tebe tlačí a ptáš se, kdo se mě to dotkl. Ale Ježíš se rozhlížel, aby uviděl tu, která to udělala. Tu přišla ta žena, celá ustrašená a rozechvěná. Věděla dobře, co se s ní stalo. Padla před ním na zem a pověděla mu celou pravdu. On jí na to řekl, dcero, tvá víra tě zachránila. Jdi v pokoji a buď zdráva, zbavena svého neduhu. A pak to vyprávění pokračuje dál tím uzdravením, nebo vlastně vzkříšením Jairovy dcery. Nemoc člověka vrhá do naprosto nové situace, ve které, jak už jsem řekl, cítí ohrožení života a má strach.
A v takovéto situaci je člověk schopen vyzkoušet naprosto cokoliv a věřit naprosto komukoliv, kdo mu dá nějakou naději na záchranu. A někdy až žasnu nad tím, jak se lidé, třeba i věřící, nechají pobláznit někým, kdo jim dá nějaký příslib uzdravení. A vidíme to i na této ženě. Ta žena trpí nemocí 12 roků, vyzkouší všechno možné, utratí všechny peníze, běhá od jednoho doktora k druhému a nakonec nám dává jasný recept. Dotknout se Krista. Dotek Krista. To je něco, co nám zprostředkovává víra. Dotek Krista, dotknout se Krista, to je něco, co nám zprostředkovává modlitba. Dotek Krista, to je něco, co nám zprostředkovávají svátosti, a nejenom svátost nemocných, která bude dnes udělována a která je jakoby pro nemocné zvlášť určena. Eucharistie, to je ta základní svátost, to je ten základní lék. Dotek Krista. A člověk, nemocný člověk, někdy jakoby prostě na tohleto velké bohatství, které máme, zapomněl. To, co nám ukazuje tato nemocná žena, by mělo být vlastní každému nemocnému a vlastně každému křesťanu. To je veliká touha. Touha po Kristu. Ona má touhu a proto nemá odvahu přijít tváří v tvář, a tak se plíží někde zezadu a říká si, jestli se aspoň dotknu, jenom se dotknu jeho šatu a budu uzdraven. V jedné písni české, myslím, že ji zpívá Pavel Landa, se zpívá Touha je zázrak. To je pravda. Touha je hnací motor života. Jestli nemáme touhu, netoužíme po něčem, tak ten náš život je takový jako polomrtvý, skoro bych řekl. I nemocný touží po uzdravení, ale naše základní touha, touha křesťana, je touha po Kristu. Dotknout se Krista. To je na té ženě obdivuhodné. Druhé uzdravení, které jsem vybral k zamyšlení, je uzdravení nemocného u rybníka v Jeruzalémě. To je uzdravení ochrnutého člověka a najdeme zprávu o tom v Janově evangeliu v 5. kapitole. Potom byly židovské svátky a Ježíš se odebral vzhůru do Jeruzaléma. V Jeruzalémě u ovčí brány je rybník, hebrejsky zvaný Betzata, s pěti podloubími. V nich lehávalo množství nemocných, slepých, chromých a ochrnutých. A byl tam jeden člověk, ten byl nemocný už 38 let. Když ho Ježíš viděl, jak tam leží a poznal, že je tak nemocný už dlouho, zeptal se ho, chceš být zdrav? Nemocný mu odpověděl, pane, nemám nikoho, kdo by mě snesl do rybníka, když se voda rozvíří, než tam dojdu já, jiný už tam se stoupí přede mnou. Ježíš mu řekl, vstaň, vezmi své lehátko a choď. A hned byl ten člověk uzdraven, vzal svoje lehátko a chodil. A ten evangelní příběh samozřejmě zase pokračuje dále. On vezme to lehátko a je sobota, tak jde do chrámu a tam se někteří pohoršují, že dělá něco, co se v sobotu nesmí, místo toho, aby se radovali nad velkým zázrakem. Ježíš uzdravuje tohoto nemocného na místě, které je plné nemocných. V nich lehávalo, na tom místě, v těch podloubích lehávalo množství nemocných, slepých, chromých, ochrnutých a tak dále, se tady píše. A on si vybere tohoto jednoho člověka. Proč? Nevíme proč.
si vybral zrovna tohoto jednoho. Nepřijde tam, neudělá prostě bombastický zázrak, že mu řekl, tak, všichni jste uzdraveni. Ne. Vybere si jednoho člověka. Možná právě proto, že tam leží už 38 roků. Skoro si myslím, že to byla většina jeho života, kdo ví, kolik mu bylo, ale 38 let je hodně dlouho. A myslím si, že oproti té ženě, která má velkou touhu se Krista dotknout, tak tento nemocný je příkladem člověka, nemocného člověka, který rezignoval. Který si myslí, že už vlastně uzdravený být nemůže. Má nějakou svoji představu o tom, jak by to uzdravení mělo proběhnout. Ježíš se ho ptá, chceš být zdrav? Ano, pane, ale prostě dřív, než se k tomu rybníku dostanu, tak tam prostě vleze někdo jiný a nic, takže vlastně nic. A Ježíš toho člověka uzdraví. To znamená, jakoby ani to, že ten člověk nemá touhu, nebo že je rezignovaný, ještě neznamená, že by to byla překážka pro to, že to Boží uzdravení k tomu člověku může přijít. Může. I taková je Boží moc. Já jsem u toho rybníka byl, když jsme byli v Jeruzalémě, teď asi před rokem nebo před dvěma. Ten rybník dneska je prázdný. Navíc tam musíte zaplatit asi $2 nebo $3 za vstup a přijete k prázdnému rybníku. Ale je to, říkal jsem si, je to zvláštní místo v tom, že tenkrát tam člověk v té době Ježíšově nemusel zaplatit nic. Přišel tam zdarma a mohl být dokonce Kristem zdarma uzdraven. To je ta Boží milost dávaná zdarma. A ještě jednu symboliku to má. Tito nemocní byli vyřazeni z chrámové bohoslužby. Oni nemohli do chrámu lidé nějakým způsobem prostě, odpusťte mi to slovo, defektní. Jo? Ti tam byli prostě odloženi u ovčí brány. Tou ovčí bránou se do chrámu přiváděla zvířata, která tam v tom chrámu obětovali, a ti lidé nemocní tam nesměli. Ti tam byli a byli tam možná i 38 roků. To muselo být hrozné místo. Pro nás je radostnou zprávou to, že my, i když jsme nemocní, tak nejsme vyřazeni, nebo nejsme nějak odstřiženi od Boží tváře. Nejsme vyřazeni z bohoslužby. Je to, ano, mnoho nemocných třeba je upoutáno na lůžko, zůstává doma, nemůžou fyzicky do toho kostela, ale Kristus v těch svátostech k ním přichází, může přijít, má přijít. To je ta dobrá zpráva evangelia. Jako nemocný nejsem od Boha odstřižen, nejsem odstraněn od Boží tváře nebo někde ukryt od Boží tváře, právě naopak. Není to, jako by na mě Bůh zapomněl. Ježíš nám ukazuje, že Kristus nám ukazuje, že Bůh na nás nezapomněl, právě naopak, že je nemocným velice blízko. A dostáváme se k té svátosti, která je nemocným určena, ke svátosti pomazání nemocných už od doby apoštolské. Zná církev tento obřad, tuto svátost, která je posilou pro nemocné, a najdeme to svědectví o této svátosti především v listu apoštola Jakuba, kde se píše, jeli někdo z vás nemocen,
ať si zavolá představené církevní obce, ať se nad ní modlí a mažou ho olejem ve jménu Páně. Modlitba spojená s vírou zachrání nemocného, Pán ho pozdvihne a jestliže se dopustil hříchu, bude mu odpuštěn. Katechismus říká, tradice rozpoznala v tomto obřadu jednu ze sedmi svátostí církve. Bohužel, ale se také v tradici církve, a dobře to víme, stalo to, že byla tato svátost chápána jako poslední pomazání, jako svátost určená pro ty, kteří se ocitli v nějakém krajním ohrožení života, respektive vlastně téměř před branou smrti. Ale není to tak. Po koncilu, nebo koncil druhý vatikánský, připomenul, že to je opravdu svátost určená pro nemocné, která je určená pro ty, kteří chtějí posilu v nemoci. V nemoci samozřejmě ne nějaké úplně banální, ale kteří chtějí posilu v situaci, kdy je třeba čeká závažná operace. V situaci, kdy jim ubývají síly z důvodu stáří. Stáří není nemoc, ale lidé v tom seniorském věku mohou právě tuto svátost přijímat. Proč? Protože tato svátost, a to je napsáno v úvodu k obřadu udělování této svátosti, dává nemocnému zvláštní milost Ducha Svatého. Posiluje jeho důvěru v Boha a vyzbrojuje ho proti pokušení a úzkosti před smrtí, aby mohl nejenom snášet utrpení, ale také proti němu bojovat a prospívali to jeho spáse, může dosáhnout zdraví. Poskytuje též, pokud je třeba, odpuštění hříchů a dovršení křesťanského pokání. A já bych podtrhl právě to, co je tady řečeno, že tato svátost poskytuje zvláštní milost Ducha Svatého. Je to vlastně, ani by to nemohla být svátost, kdyby neposkytovala zvláštní milost Ducha Svatého, protože svátosti, nenapadá mě jiné hloupější slovo, fungují, nebo jsou, mohou přinášet milost nějakou díky Duchu Svatému. Bez Ducha Svatého by to byly prázdné symboly. Zvláštní dar, zvláštní milost Ducha Svatého. Základní milostí této svátosti je milost útěchy, pokoje a odvahy, aby člověk překonal potíže, které mu působí vážná nemoc nebo slabost stáří. Tato milost je darem Ducha Svatého. Ale slavení této svátosti musí i z naší strany provázet jakási otevřenost vůči Duchu Svatému. Ne jenom nějaké přílišné soustředění se na nějaký výsledek, na to, že mi to teda uzdraví, ta svátost, a pak to může vést k pocitu, že to vlastně je k ničemu. Ale není to tak. Může to vést k pocitu, že jsme něco neudělali dobře, že jsme se dost nemodlili. Rozhodující je naše důvěra Boha, který uzdravovat chce, ale nikdy nespěchá a někdy uzdravuje způsobem, který my možná nečekáme, nevidíme hned v té chvíli. Není to tak, že bychom odhodili berle a začali běhat, když jsme ochrnutí. Ale ta boží milost, ta zvláštní boží milost se právě může projevit tím, že nám Bůh dává sílu k tomu trpělivému snášení nemoci a třeba i k tomu, abychom tu milost, abychom tu nemoc dokázali za někoho obětovat. Zvláštní milost Ducha Svatého, to je svátost pomazání nemocných, která člověka uzdravuje uvnitř a někdy
i navenek. Ještě jeden citát z katechismu katolické církve, který odkazuje na svatého Pavla. Právě v tom kontextu toho uzdravení nebo neuzdravení. V katechismu se říká, ani nejintenzivnější modlitby nedosáhnou vždycky uzdravení všech nemocí. A tak i svatý Pavel se musel od Pána Ježíše naučit, stačí ti moje milost, protože síla se tím zřejměji projeví ve slabosti. Je to v 2. listu Korinťanům, 12. kapitola, 9. verš. Stačí ti moje milost. A s touto mojí milostí můžeš zvládnout i obtíže, utrpení, překážky, handicapy, nějaké nemoci. Kristus je nejenom ten, který nemocné uzdravoval, který k nám ve svátostech skrze Ducha Svatého přichází, aby nás posílil, ale to, co je velmi posilující, krásné evangeliu, je to, že Kristus se s nemocnými dokonce stotožňuje. Si vybavíme to vyprávění určitě o posledním soudu z Matoušova evangelia, kde Ježíš odděluje jedny od druhých, jako pastýř odděluje ovce od kozlů a říká tam, byl jsem nemocný a navštívili jste mě, nebo byl jsem nemocný a nenavštívili jste mě. A říká to sám o sobě, to znamená i toto, to, že Kristus se stotožňuje s nemocným člověkem, je pro nás, může být pro nás v nemoci velkou posilou. A dostávám se na poslední stránku toho svého povídání. A na té poslední stránce nemůže být nic jiného než Panna Maria a nemocný. Jsme tady na lomečku u Panny Marie a Panu Marii vzýváme jako uzdravení nemocných. To bylo s Panou Marií. Byla Panna Maria nemocná a uchráněna dědičného hříchu? Asi nemocná nebyla. Ale napadlo mě, že minimálně dvakrát byla Panna Maria v situaci, kterou dneska lidé běžně prožívají v nemocnici, i když to není nemoc. Byla u Alžběty, když se jí narodil syn, dneska se děti rodí v nemocnici, ale není to nemoc, že? Ale byla na Kalvárii pod křížem svého syna a umírání díky nemoci dneska lidé prožívají v nemocnici nebo v hospici. Pan ředitel se mi tady schoval za sloup. A tak Maria určitě, přestože možná sama nemocná nebyla, tak velice dobře zná lidský život a může být velkou přímluvkyní i v té situaci nemoci. Narození a umírání jsou nějaké mezní situace lidského života. Jeho začátek a konec. A Panna Maria je tou, která vždycky je ve službě životu. Ona porodila dárce života, Ježíše Krista, a je ve službě tohoto dárce života. A tak je určitě i nám blízko v těch chvílích a v těch situacích, které lidský život nějakým způsobem ohrožují. A potom ještě jedna věc v souvislosti s Pannou Marií, a to je její čistota, krása, neposkvrněnost.
souvislosti s nemocí a se zdravotnictvím. Je to možná, by to možná mohlo vypadat jako jakási sterilita, sterilní čistota. A to není tak. Pana Maria není sterilně čistá vůči lidskému životu nebo vůči našim problémům. Ona je čistá od hříchu, není infikována hříchem, ale její srdce není sterilní vůči radosti a bolesti. A tak i s námi může prožívat a nést ty radosti a bolesti našeho života. A nejkrásnějším nástrojem tohoto je určitě růženec, kdy můžeme tyto věci s Marií nechat procházet modlitbou, kdy je můžeme nechat jakoby procházet tím Božím srdcem, se kterým nás modlitba spojuje. A nakonec mám tady napsáno takové krásné svědectví. Před asi 2-3 týdny jsem uděloval svátost běžmování v Havířově. Dokonce to přinášela televize Noe, takže jste možná někteří ten přenos muše svaté viděli. A u nás je zvykem, nebo není to zvykem, ale nebo je to zvykem, ale někde se to nedělá, nebo to není zvykem a někde se to dělá. To už je jedno, z které strany se na to podíváme. Že běžmovanci před přijetím svátosti běžmování píší dopisy biskupovi. A z Havířova shodou okolností jsem ty dopisy dostal. Je to vždycky zajímavé se těmi dopisy probrat, pročíst, protože ti běžmovanci v nich mají napsat něco málo o sobě, ale především to, proč se rozhodli k přijetí svátosti běžmování, případně zmíní to, jaké běžmovací jméno si vybrali a proč si ho vybrali. A je to vždycky zajímavé pro mě v tom, že najednou vím, díky těm dopisům, pokud ti lidé to píší upřímně, což tak většinou je, koho mám před sebou. A v jednom z těch dopisů, které jsem teda z toho Havířova dostal, nebo jeden z těch dopisů, které jsem dostal, byl dopis 54letého muže, ženatého se dvěma dětmi, a ten tam podával takovéto svědectví. Má cesta víry začala před 3 lety, když jsem měl těžce nemocného strýce v nemocnici, který umíral. Při návštěvách mě napadla myšlenka vzít růženec. A i když jsem byl v té době nevěřící, poprosit Boha, aby nám strýce ještě nějakou chvíli mezi námi zachoval. A to když jsem přečetl, tak jsem málem ten papír spadl z ruky, nebo jako úplně mi to skoro vhání slzy do očí. Tohleto nevěřící člověk vezme do ruky růženec a modlí se za nemocného člověka. Ta modlitba byla vyslyšena. Během 14 dnů se beznadějný stav změnil v uzdravení. Po tomto setkání s nebeským Otcem a s mým životním krédem, že láska je silnější než nenávist, jsem navštívil pana faráře a požádal o křest. Začal jsem navštěvovat muše svaté a připravovat se na křest. Díky Bohu nás bylo více a mohli jsme se ve společenství s panem farářem připravovat na naší cestu víry, naděje a lásky. Začal jsem se seznamovat a poznávat Boha našeho nebeského Otce, jeho Syna, našeho Spasitele Ježíše Krista a lásku vycházející z obou. A ještě pokračuje v tom svědectví dál. A tak vidíme, že i nemoc druhého člověka může být nejenom nějakým posunem na cestě víry pro toho nemocného samotného, ale dokonce i pro ty, kteří se o něho starají nebo kteří jsou mu blízko, kterým na tom člověku záleží, kteří se třeba za něho jako nevěřící modlí. On asi nebyl úplně nevěřící, ale člověk, který se modlí, přece není nevěřící. Ale je to pro mě
úžasné svědectví a krásné povzbuzení o tom, že Bůh nemocné neopouští.